více, tak moc namáhat, zbydou mi na zítřek. Takže jedeme na to. V dávných dobách totiž, když panstvo slavilo šelité kasace, merendy, trachtace, jakože Kymec dneska trachtaci taky pořádá, tak bývalo dobrým zvykem, že když se panstvo takhle bavilo, tak přijeli komedianti, tašpaři, tajtrlici, a dneska se jim vznešeně říká herci. Chráň pánu, ano, před takovýma. Takže dneska tady máme i herce a herky. Ne, herečky. A jako první vám předvedou své krásné ladné nožky naše urozené tanečnice. A protože panstvo je zde též urozené, tak nebude koukatým panenkám do výstřihu, ale opravdu pouze na kotníčky. Neboť tam v těch dávných dobách muži nacházeli to největší erotické vzrušení. Teda nevím, co tam na tom viděli, jo? Jako já dneska se podívat chlapovi na nohu, no tak hezký. Pána. 12, že jo? Pane. Ty ne, ty jsi na mě moc velký. Dobrá, nebudeme déle kecat. Ladné nožky budeme ukazovat. Hudba hrej. Sex bomb. Okay.